Ty vole, a proč ale? Nechápu. Žeš chudá. Takže tam Bonifác měl prostě infekční vodnatelnost. Teďka, vole, Bad Girl má krupičku. Co příště? Co bude dál? Snad nic už. A myslíš, že je teda těhotná, nebo celou dobu měla tohle? Podle mě asi tohle, nebo těhotná. No, takže jsme to četli správně a... No, ale ono, teďka se to až vyvinulo, až dneska. Včera byla ještě v pohodě, reálně. Co včera? Ještě dnes to bylo? Nechápu to. To jsem si to ještě pracně googlil, jak vypadá těhotná moly rybička. No musíš to vytáhnout celé, to si ten filtr je tam fakt. Já to na tu post... Co mám teda udělat? Vytáhnout filtr a z toho filtru vytáhnout to, co je nad tou houbou. Lapa po dechu. Co mám udělat? Vytáhni jakoby tam, kde je ta houba. Vyčisti rovnou filtr. No jdu na to. A vytáhni toto. Uhum. Ježiš, to, co je nad tím? Ježiš, vytáhni to celé. No, a to nahoře, to, co držíš teďka v ruku, vytáhni. No. Nevím. No. Co s tím? To vytáhni, tady pryč prostě. Je to pryč. Ano, a houbu tam vrát. To tam nedávej! Ale to nebude držet, ta houba. Bude. Ježiš, co děláš? No nic, to nějak. Mě přijížíme teďka moc velký příklon. Nech to tak, Lasko. Nebyl jsi nepředýchali zas. Ježiš, ne... Přestaň! Co děláš? Teďka jsi to vypl. Teďka to nedělá nic. Nech to tak. Už to tak, už dobře, to... přestaň mě koridovat furt, dirigovat. No co teď? Na. Teďka pojď ještě do vody. No. Co to je vůbec? Univerzální léčivo pro rybičky. Dobře. Léčí to reálně všechno. Ahoj. Bad girl, chudák. Jak sojovka, vole. A to jsem se tak těšil, že budeme mít miminka a ona byla, vole, nemocná celou dobu. Je, jak to zamořuje celá akvárko. No, nevypadá to moc zdravě, ale je to lepší výkraj. Ale podařilo se nám uzdravit Boniface, takže se podaří i Bad Girl určitě. To je pravda, Boniface měl daleko závažnější nemoc než teďka Bad Girl. Tak. Chudák, má celé oko za krupičku, ona. No, nevadí, no, jsem mi to tam teďka rozvířil hrozně. No, já jsem ti říkala, že máš, já jsem mu včera říkala, že uklidí akvárko, protože já tam teďka sahám, nebudu, bo jsem byla nemocná. On a jeho lenivost.